Právě se nacházíme v sídle akciové společnosti NVT a po mé pravé ruce již sedí pan Jakub Mráček, ředitel divize Energo. Dobrý den. Dobrý den. Mě by určitě zajímalo, jestli byste mohl krátce představit akciovou společnost NVT, respektive divizi, kterou řídíte. Tak samotná firma NVT vznikla už v roce 1992. Jsme společností, která se zaměřuje na komplexní dodávky moderních technologií, počínaje počítači, informačními technologiemi, telekomunikacemi. Na posledních několik let se společnost NVT významně dostala do oboru obnovitelných zdrojů energie. Tam patří samozřejmě i fotovoltaika a fotovoltaikou zejména se zabývá právě naše divize Energo. Jak je to s dotačními tituly v současné době a vyplatí se vůbec investorům v dnešní době investovat do takovýchto technologií? Fotovoltaika je dotována po dobu životnosti a funkčnosti celého systému, celé elektrárny a na samotnou výstavbu fotovoltaiky dotaci získat nelze. Ale ty dotace, které jsou potom v průběhu, kdy ta elektrárna funguje, tak jsou velmi zajímavé, zajišťují investorovi v dnešní době 6-7 letou návratnost celé elektrárny. Jak by tedy měl případný investor postupovat, když se rozhodne vložit své peníze do fotovoltaické elektrárny? Tak prvním a nejdůležitějším dokumentem pro to, aby mohl člověk fotovoltaickou elektrárnu provozovat, je takzvaná rezervace výkonu, což v praxi znamená požádat místní distribuční společnost ČEZ, E.ON nebo Pražskou energetiku o alokaci výkonu plánované fotovoltaické elektrárny. To v minulosti bylo poměrně problém získat, ale naštěstí v poslední týdny je možné tuto rezervaci dostat pod všemi distribučními společnostmi v České republice. Následující krok už je potom výběr dodavatele celého systému. Dá se říct, že kvalitní dodavatelé, kvalitní firmy, které staví elektrárny, vám zařídí i právě tu rezervaci výkonu, protože je to poměrně složitý administrativní proces. A potom během výstavby elektrárny je potřeba vyřešit stavební úřad, je potřeba vyřešit licenci na energetickém regulačním úřadu a také samozřejmě samotné smlouvy s těmi distribučními společnostmi, na základě kterých potom fakturujete vyrobenou energii. Jak investor pozná, že firma, která dodává fotovoltaickou elektrárnu, je kvalitní? Záleží na investorovi, zda má takovou rozlišovací schopnost, aby poznal firmu, která je na trhu delší dobu, aby nad tím přemýšlel, aby si zjistil reference u té firmy, která by tu fotovoltaickou elektrárnu měla stavět. No a samozřejmě ideální případ je to, když se investor dohodne s firmou, která nedělá jenom fotovoltaické elektrárny, která má více divizí, zaměřuje se na víc oborů, protože pak je mnohem větší jistota, že tato firma tady bude i za 5, 10, 15 let. V minulých dnech jsme byli svědky výstavby fotovoltaické elektrárny v obci Halenkovice. Jak akce probíhala? Tak to byla menší elektrárna, 16 kW, na druhou stranu je to dostatečná velikost pro standardní rodinný dům. A ten postup je stejný jako v případě stavby velké elektrárny. Tím prvním krokem je vyřízení rezervace výkonu na E.ONu v tomto případě. Dalším krokem byla kresba projektové dokumentace, výběr technologie, samozřejmě také podpis smlouvy o dílo s investorem. A potom ten samotný proces výstavby byl velice rychlý. Dá se říci, že elektrárna ve výkonu 10-15 kW se dá postavit za 4 nebo 5 dní. A potom následuje ten proces připojení elektrárny do sítě, což je zase administrativní proces, se kterým jako firma pomáháme a v praxi to trvá zhruba 3 až 4 týdny od doby, kdy je elektrárna dokončena, namontována, až do toho času, do toho dne, kdy je připojena do sítě. Součástí té dodávky je i monitoring celého zařízení. Ten monitoring dokáže zobrazit velmi pěkně graficky aktuální výrobu, je tam historie výroby. Ta historie výroby je možné dohledat historii výroby jednotlivých stringů, což je jeden dílek té elektrárny. Každá ta elektrárna těch stringů má několik podle toho, jak je nakreslena, jak je naprojektována. A tak má investor pod kontrolou i případný pokles výkonu jednotlivých panelů, což je samozřejmě zase velmi důležité z hlediska návratnosti. Tento monitoring má i výhodu, že ho lze napojit na
internet a je možné se naměřovat vzdáleně. Jaká návratnost může být v případě třeba, jste zmínil 16 kW elektrárnu? V praxi je to kolem 6 nebo 7 let. Samozřejmě je potřeba započítat i hodnotu peněz v případě, že to je investice větší, kolem 1 milionu korun. Samotné peníze mají určitou hodnotu, ale pokud bychom počítali čistou návratnost, tak je to opravdu kolem těch 7 let. Moje poslední otázka bude směřovat k servisu. Co v této oblasti vaše společnost nabízí? Tak součástí dodávky fotovoltaické elektrárny je 5letá záruka na kompletní dílo, s tím, že přenášíme na zákazníka i nadstandardní záruky, například na konstrukce, na střídače, případně na další komponenty, pokud tam ta prodloužená záruka je. Takže během těch prvních 5 let zákazníka servis strávit nemusí a po dobu dalších 15-20 let, až se dostaneme na 25 let životnosti elektrárny, je součástí servisu pravidelná revizní kontrola, samozřejmě oblídky, doporučujeme jednou ročně celého systému, ale není to drahá záležitost, to je otázka opravdu 1 nebo 2 hodin elektrárnu na rodinném domě zkontrolovat. I to nabízíme. Moc vám děkuji za rozhovor. Pro TV Stav Jiří Zahradnický, Hulín.